Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se dneska podíváme na román George Orwella 1984. Dobrá zpráva je, že to video bude asi kratší, protože už jsem o Orwellovi mluvil v díle o farmě zvířat, takže můžeme přeskočit všechny informace o životě autora, to si dohledejte tady v tom videu. A můžeme se vrhnout rovnou na 1984. Špatná zpráva je, abych řekl pravdu, tak jsem se na natáčení tohle dílu vůbec netěšil. Zaprvé, protože mám rýmičku, takže sponzorem dnešního videa je zázvorový čaj. Ale taky proto, že jsem pak zjistil, že o románu 1984 zaprvé není moc co říct. A za druhé to strašně svádí k moralizování. Já se moralizování pokusím vyhnout, ale omlouvám se, pokud k nějakému dojde. Takže jenom abyste věděli, napsal ten román v roce 1949. Záhy na to umřel. Ten román je jedna z nejslavnějších knížek 20. století. Objevuje se ve všech seznamech nejvlivnějších děl. Orwella neustále někdo cituje, a to bude hlavní cíl tohoto videa, že se pokusím vysvětlit, co ty různé termíny orwellovské znamenají, jako je newspeak a thought crime a podobné záležitosti. Děj v tomhle případě opět projedu asi tak ve 20 vteřinách. To si povíme později, protože děj vlastně není vůbec důležitý u téhle knížky. V době vydání toho románu kritik, tuším, že z New York Times napsal, že co se týče postav a děje, tak ten román není žádný zázrak, ale co se týče nějaké předpovědi budoucnosti, tak je to dokonalé dílo. Takže podívejme se na ten fikční svět. Je to samozřejmě antiutopie nebo dystopie. Já bych řekl pravdu, tak nevím, jaký je rozdíl mezi antiutopií a dystopií, tak mě můžete poučit v komentářích. Takže odehrává se to v roce 1984, což samozřejmě z Orwellova pohledu byla budoucnost. A odehrává se to v postapokalyptickém světě. Svět prošel atomovou válkou a celá země je zpustošena a ten svět je rozdělený mezi tři supervelmoci, mezi tři mocnosti. A ty tři státy jediné, které existují na světě, se jmenují Oceánie, Eurázie a Eastázie. No, takže ta Oceánie, tam se odehrává i vlastně děj románu, tak to zabírá vlastně celou Ameriku plus bývalý Commonwealth. Takže Austrálie, Anglie. Potom máme Eurázie. Tam předpokládáme, že je vlastně Rusko je hegemonem té země, ale zabírá i celou Evropu a Rusko. A pak máme tu East Asia, nebo já nevím, jak se to čte česky, ne? Protože East Asia je originál. A to samozřejmě je zase země, kde můžeme předpokládat, že vládne bývalá Čína, ale zároveň zabírá i velkou část Asie. A tyhle tři mocnosti mezi sebou vedou vlastně neustálou válku. Ale jak zjistíme později, tak ta válka tam vlastně nejde o území nebo o zdroje, ale ta válka funguje spíš proto, aby mohla vlastně sloužit jako jeden z mnoha prostředků manipulace obyvatelstva. Tak. A Orwellův svět v románu 1984, tam vlastně nacházíme se v situaci, kdy vládne naprosto čistá totální diktatura. No. Takže v té Oceánii vládne ta jedna strana s velkým S, její hlavní představitel, tady se dostáváme k prvnímu ikonickému pojmu, je Velký bratr, že všichni jste asi někdy slyšeli to heslo Velký bratr tě sleduje. Takže ten Velký bratr je nějaký, teda ten bezejmený, dá se říct, vládce. My o něm ani nevíme, jestli skutečně existuje, pravděpodobně neexistuje. Pravděpodobně je to jenom vlastně postava stvořena těmi představiteli té vládnoucí strany. To je taková hlava 22. No, ale je to hodně podobně jako Hlava 22, v mnoha ohledech. Akorát je to, ale také už nemluvím na video, ale k tobě, takže to přeskočíme. Jo, protože oni toho Velkého bratra potřebují, protože jak asi víte, tak každá správná diktatura potřebuje mít tu jednu velkou osobnost v čele. Že, jak říkáme, my muzikanti pěstují pult osobnosti. Jo. Všimněte si, vždycky to tak bylo. Jo. Samozřejmě nacisti měli Hitlera, Sovětský svaz měl Stalina, Čína před 50 lety měla Mao Zedonga. A jako vlastně totality bez nějakého toho jednoho představitele jsou těžko myslitelné. A všimněte si, i v současné Číně, vlastně v posledních desetiletích Čína neměla takovou osobnost, ale v tuhle chvíli prezident Xi se zase začíná budovat ten kult osobnosti, což asi není dobrá zpráva. Ale to sem nebudu motat politiku. Takže máme Velkého bratra a stranu. A ta totalita ve světě je tak absolutní, že trestné je vlastně cokoliv, co se jakýmkoliv způsobem protiví straně. A samozřejmě se nejedná jenom o vraždy nebo o krádeže, to je samozřejmě v každé společnosti, ale
V realitě Velkého bratra existuje pojem takzvané vlastně myšlenkové zločiny, nebo ideozločiny, to myslím překládá do češtiny, thought crimes. To znamená, že je trestné i to, pokud v myšlenkách se nějak protivíte straně. Takže například to se stane v tom románu, že pokud třeba ze spaní mluvíte něco proti Velkému bratrovi, tak si pro vás přijdou. Zároveň ten svět Velkého bratra organizují 4 velká ministerstva. To je další úplně ikonický kultovní termín, nebo termíny. Ta ministerstva jsou 4. Mají tam ministerstvo pravdy, ministerstvo lásky, ministerstvo míru a ministerstvo hojnosti. A samozřejmě tyhle názvy jsou vlastně parodické, protože ministerstvo míru se zabývá válkou, ministerstvo hojnosti produkuje hladomor, ministerstvo pravdy přepisuje historii a na ministerstvu lásky se mučí lidi. No. A takže abychom se teda dostali pomalu k ději, tak hlavní hrdina, jmenuje Winston Smith, je právě jeden ze členů vládnoucí strany, ale on není v tom úplně nejužším okruhu. Jo, on je v té, opět nevím česky, vnější strana, řekl bych. Takže je vlastně asi 4-6% obyvatelstva, kteří pracují pro vládu, pracují pro stranu, ale nemají ten úplně vlastně zásadní přístup k informacím a nemají moc. A on právě pracuje na ministerstvu pravdy. Jeho práce spočívá v tom, že on vlastně prochází třeba staré novinové články a přepisuje je tak, aby to vyhovovalo té současné situaci. No. Opět klasický důvod k využívání tohodle je například to, že zmínil jsem ty 3 mocnosti, které vládnou světu a jsou v neustále válce, ale ta Oceánie, kde se odehrává děj, tak to má vždycky spojence jednoho a válčí proti té druhé zemi. Takže na začátku prostě Oceánie je spojencem East Asie a společně bojují proti Eurázii, ale pak najednou se situace změní a East Asie je nepřítel, takže je nutné přepsat všechny ty novinové články staré, ve kterých se vlastně podávalo zpravodajství o té válce. No, tak ty novinové články se přepíší a znova se vytisknou ty noviny a v knihovnách se nahradí ta stará vydání. Asi si dovedete představit, jak to funguje. No a Winston Smith sice pracuje pro stranu, ale on je nenávidí. Vlastně už tím se dopustil ideového zločinu a ví, že ho nakonec dostanou. Kde ve světě Velkého bratra tam neexistuje žádná naděje na spásu. Potom se ještě povíme vlastně rozdíl mezi Farmou zvířat a mezi Velkým bratrem, mezi 1984. Protože to je taky docela stojí za srovnání. No ale ten Winston zatím ještě uniká, ono to vždycky trvá, než si pro vás přijdou. A on se zamiluje do jedné holky, kterou zná z práce, jmenuje se Julie, nebo Julia, nevím jak to číst. Oni teda zpočátku nesnáší, ale nevadí, nakonec se do sebe zamilují. Jenže problém je v tom, že i láska je ve světě Velkého bratra ideovým zločinem. Takže oni to musí tajit. Aby to teda zatajili, tak si pronajmou nějaký starý byt, ve kterém chybí televize, protože televize jsou oboustranné. Takže oni vlastně slouží jednak k tomu, že na ní promítají občanům propagandu, a zároveň skrz tu televizi oni vidí, co vy doma děláte. A ty televize samozřejmě nejdou vypnout. Takže Julie s Winstonem si pronajmou byt a oni vědí, že existuje takzvané bratrstvo, což je jakási společenství lidí, které se vlastně snaží sesadit Velkého bratra. A oni se s tím bratrstvem pokusí skontaktovat prostřednictvím dalšího kolegy z práce jménem O'Brien, o kterém si ten Winston myslí, že pro to bratrstvo pracuje. A teda O'Brien skutečně je přijme do bratrstva a dá jim vlastně přečíst knihu. Název té knihy jsem si v životě nedokázal zapamatovat, je to hrozně dlouhé, prostě kniha s velkým K. Jejímž autorem je jistý Emanuel Goldstein a ten v té knize vlastně popisuje to, jak ten svět Velkého bratra funguje. Všechny ty způsoby, kterým Velký bratr nebo cokoliv Velký bratr symbolizuje, ovládá tu společnost. A mimochodem Emanuel Goldstein opět, stejně jako Velký bratr, my můžeme předpokládat, že ten člověk vůbec neexistuje. Že celá ta kniha a všechno opět, že je jenom prací té strany a jejich představitelů. Ale to tam tuším není řečeno explicitně. Takže ten O'Brien je přijme do bratrstva, nechá je přečíst tu knížku, aby teda zjistili všechny ty způsoby, jak ten svět Velkého bratra funguje. Nicméně milý O'Brien je ve skutečnosti zrádce, on pracuje pro stranu. Takže Julie i Winston zatknou a vezmu je na ministerstvo lásky, kde je vlastně dlouhé týdny mučí fyzicky i psychicky
A nakonec přichází další ikonická scéna, The Room 101, pokoj 101, což je to místo, kde vlastně vždycky ty vězni nakonec jsou zlomení. A i Vincenta dokážou zlomit. A nejen do toho, že jim začne tvrdit, že 2 plus 2 rovná se 5 a že začne, upřímně začne znova milovat velkého bratra, ale především zapře vlastně lásku k Julie. Oni na ně použijí totiž takový škaredý trik, že on ze všeho na světě nejvíc se bojí Chris a oni v té místnosti 101, 101, tak na něj použijou Chrisy dost brutálním způsobem. Vlastně to samé se stane Julie, taky zlomí, že opět je z ní věrna služebnice velkého bratra a Vincenta už nemiluje. No a nakonec se spolu setkají v hospodě nebo v kavárně u kaštanu Winston s Julie a už jsou z nich zase jenom ty loutky ovládané stranou. A mimochodem, aby to nebyl dost špatný konec, tak my víme, že oni sice na chvíli propustí, aby ukázali, že už jsou zase správní straníci, ale nakonec je vaporizují. To znamená, že je popraví a vlastně z historie vymažou veškeré záznamy o jejich existenci. Takže tolik tedy k ději, jak říkáme, kratičký a jednoduchý teda hlavně. A proč to také? Velký bratr, 1984, já budu říkat Velký bratr, protože to je kratší. Velký bratr je zkrátka typ utopie, i když je to antiutopie, ale pořád je to utopie. A utopie od antiky až po středověk a novověk vždycky sloužily, měly spíš encyklopedický charakter. Tam šlo jenom o to ukázat formu, jak existuje nějaké společenství. A v antice, tam to bylo jednoduché, tam zkrátka to vážně mělo formu encyklopedie, skoro až. Ale potom ve středověku především bylo potřeba to udělat jako přitažlivější pro čtenáře. Takže v klasické utopii vždycky nám do toho utopického města nějakého přichází poutník, který tou utopií prochází a my prostřednictvím toho poutníka poznáváme, jak ten svět funguje. Jo? To má to už že v Komenském, v Labirintu. Tam taky ten poutník jako nezažívá žádný příběh, kdo ví jaký, ale zkrátka jenom prochází tím městem a zjišťuje, jak to tam funguje. Jo, takže ten Winston má spíš úlohu tady toho utopického poutníka, toho člověka, jehož příběh není nějak zásadní, ale jehož prostřednictvím si dokážeme encyklopedicky opět, vlastně my dokážeme poznat všechny aspekty toho daného světa. A teď ještě tady nějaké termíny, které byste měli znát rozhodně, a nejenom pro maturitu, ale i pro praktický život, protože Orwellem se dneska pořád někdo ohání. Jak jsem říkal, jako moralizování se hodně nabízí, když mluvíme o Orwellovi, už to začíná. První z těch termínů, které jsou opět součástí kultury nebo paměti kultury a které znají i lidi, kteří nikdy nečetli Velkého bratra, tak ten termín je newspeak. Newspeak je vlastně forma angličtiny, kterou ten režim vytváří. A vlastně ten záměr je v tom, že oni se snaží vymazat z angličtiny slova, která by mohla ve vás vlastně nějak probouzet možnost páchat ty ideové zločiny. A celkově ten jazyk zjednodušují. Protože zkrátka my přemýšlíme prostřednictvím jazyka. A ve chvíli, kdy jazyk nemá dost pojmenování pro některé koncepty, tak my o nich nemůžeme přemýšlet, že? Takže záměrem newspeaku, jak říká O'Brien, když vyslýchá Winstona, je, že on vlastně prostřednictvím newspeaku ideové zločiny už nebudou ani možné, protože my nebudeme schopni jako myslet o věcech, pro které my nemáme pojmenování. Jeden z případů, teďka už nevím, jestli to je kolega z práce jeho, nebo jestli to je jeden z dalších vězňů na ministerstvu lásky, ale on se dostane do průšvihu, protože on pracuje taky na jednom z těch ministerstvech a přepisuje nějaké dílo, nevím, jestli od Shakespearea nebo od Miltona, myslím, že od Shakespearea. A on se dostane do průšvihu, protože odmítne přepsat slovo Bůh, protože on říká, že v angličtině to slovo má jenom 10 rýmů a žádný z těch 10 rýmů nedával vůbec smysl v té knižce, že on tam prostě nechal slovo Bůh, ale už slovo Bůh je v newspeaku zakázané, takže jenom za takovýhle prohřešek on se dostal do toho vězení. A další zásadní věc je takzvaný double thinking, nevím, jestli dvojí myšlení se to překládá. A tam jde o to, že ta strana úplně očividně a záměrně vytváří vlastně nelogické protiklady. Ukázkový případ jsou ta ministerstva, kde máte ministerstvo míru, které provádí válku, a ministerstvo hojnosti, které šíří hladomor a tak podobně. Ale tohle se projevuje i v těch hlavních heslech strany. Ta hesla zní, co to radši napsal, válka je mír, svoboda je otroctví, nevědomost je síla.
A proč oni tohle dělají, ten double think? To je proto, že oni vlastně potřebují přimět ty lidi k tomu, aby si byli vědomí toho, že informace, dvě informace jsou protikladné, že se navzájem vyvrací, ale přesto tomu věřili. Takže proto nakonec Winston dokáže tomu O'Brienovi říct, upřímně říct, že 2 plus 2 rovná se 5. Takže tohle je ten double think. No, a co tady je důležité vědět o farmě, ne o farmě zvířat, o Velkém bratrově ještě, je rozdíl od farmy zvířat. Totiž, že farma zvířat je úplně očividná alegorie Stalinova Sovětského svazu. Zatímco 1984, tam už nejde o kritiku jednoho konkrétního režimu. Jo? 1984 je pokus o jakousi absolutní totalitu, nebo o zobrazení nějaké absolutní totality a kombinuje to vlastně všechny totality, které my máme dostupné z dějin. Samozřejmě jsou tam prvky nacismu v mnoha ohledech, jsou tam samozřejmě očividné prvky komunismu, ale jsou tam očividné i prvky vlastně teokracie. No, takže to znamená kritika vlastně nějakých náboženských systémů, náboženských států. A to taky stojí za úvahu, protože, jak upozorňuje například Christopher Hitchens, nevím, jestli znáte to jméno, on to byl velice populární propagátor ateismu. A já jsem ho neměl nikdy moc rád, protože on, myslím, že u něj ani nešlo o to propagovat ateismus, ale on očividně nenáviděl náboženství. Ale musí se mu uznat v jednom ohledu, že měl pravdu, že většina totalitních režimů ve výsledku funguje na teokratickém systému. Vezměte si Severní Koreu, tak tam všichni Kimové, oni mají vlastně status boha. Teďka tam nevládne Kim Jong-un, on je, nebo jak se jmenuje, on je jenom reinkarnace svého dědečka. Že? A podobně to fungovalo i v Sovětském svazu, kde sice Stalin, že to byl ateista, nebo Sovětský svaz byl ateistický, ale on přesto se snažil sám sebe postavit do role nějakého toho neomylného vládce. A proč Hitchens říká o Velkém bratrovi, že to je kritika církve? Těch důvodů je víc a já s nima třeba nesouhlasím, protože nemám rád Hitchense, ale řeknu vám, aspoň můžete si to probrat sami. Jednak říká, že třeba kritizuje Orwell vlastně náboženský poměr k sexu, protože v životě ve světě Velkého bratra je zakázaný sex pro zábavu, smí se to jenom za účelem, že, rozmnožování, proto aby jsme mohli tvořit naše nové malé členy strany. Což je mimochodem kapitola sama o sobě, protože děti ve světě Velkého bratra udávají své rodiče. Takže tohle by byl jedna z těch možných kritik náboženství. A zároveň i ta myšlenka ideového zločinu. Protože ve všech třech tradičních náboženstvích, v islámu, židovství a v křesťanství, vlastně je hřích i to, že pokud pomyslíte na něco, že? V desateru, nevím, jak to zní přesně, ale nepohlédneš na majetek blížního svého, nebo něco takového. Že zkrátka nesmíte mít ani hříšné myšlenky, natož pak činy. Což vlastně dost odpovídá světu těch thought crimes, těch ideozločinů, myšlenkových zločinů. Ale jak říkám, tohle není můj názor. Podle mě Orwell neměl cíl kritizovat náboženství. Nebo jestli, tak hodně implicitně. No, a dalo by se toho říct ještě spousta o 1984. Ale říkal jsem, že to svádí k moralizování. Jasně. V dnešních novinách každý druhý komentátor nebo i každý druhý politik neustále se ohání Orwellem. A říká se o něčem, že Orwell by zíral a kam se hrabe Orwell a tak dál. Jo, zase tohle není pravda. Nemám rád, když tyhle lidi říkají, protože ta totalita Orwellova světa v současné realitě naší nemá nic daleké obdoby. Jak víte, jestli mě sledujete, já jsem teďka strávil skoro rok v Číně, která má asi nejblíž tomu orwellovskému světu. Především teda z toho těch technologických vymožeností prostřednictvím, kterých sleduje své obyvatele. Ale i Čína je pořád procházka růžovou zahradou oproti Orwellově světu. A najdete další paralely ve světě. Ta aféra s NSA, National Security Agency, když se asi před 2 lety ukázalo v Americe, že vlastně vláda cíleně špehuje své obyvatele. A najdete spoustu dalších paralel. Současná nedůvěra v média, která vlastně vyplývá z jakéhosi našeho double thinkingu, že my nevíme, čemu máme věřit, protože dostáváme protikladné informace z různých zdrojů. No, samozřejmě už jsem zmínil Severní Koreu. Ta sice nemá ty technologické možnosti jako Čína, ale oni zas na druhou stranu v Severní Koreji dokázali skutečně dohnat do úplně absurdního stavu tu nutnost zbožňovat stranu a vůdce. Tam to funguje podobně, že? Byly nějaké případy, že kdo nebrečel na pohřbu Kima druhého, tak taky skončil někde v koncentračním táboře.
Tak, ale jestli si něco vzít pro život z Velkého bratra, tak já bych asi řekl, že jestli se něco blíží Velkému bratru, tak to není ani Amerika, ani Čína, ale jsou to korporace mezinárodní, jako je Google, jako je Facebook, jako je YouTube. Čau YouTube. Protože, jak říkám, když jsem žil v Číně, tak úplně bez problémů se mi povedlo obejít cenzuru internetu. Stačilo si nainstalovat nějaké aplikace a byl jsem v pohodě. Mohl jsem kritizovat, koho jsem chtěl, jak jsem chtěl, ale přesto se mi nepodařilo obalamutit Google. Přestože čínský systém počítačový si myslel, že já nejsem v Číně, ale v Americe, protože jsem používal nějaké programy, tak Google vždycky přesně věděl, kdo jsem a kde jsem. Reklama vždycky byla mířená očividně na mě a na oblast, ve které se vyskytuju. Což je trošku děsivé, že vlastně Google má očividně mnohem lepší informace o svých uživatelích, než má totalitní Čína o svých občanech. No a samozřejmě teda mluvím o moralitě pořád dokola, jo, protože ještě zapomněl jsem zmínit, naprostou většinu obyvatel Orwellova světa tvoří takzvané prolové, myslím v češtině, zkrátka zkrácený tvar pro proletariát, což jsou lidi, kteří ani nejsou tak sledovaní. Oni si prostě žijí ty své mizerné životy a konzumují akorát pivo, pornografii a loterii. Ten Velký bratr ani nepotřebuje nějak kontrolovat, protože oni zkrátka to dělají dobrovolně, oni jsou spokojení s tím bídným životem, který mají. A my vlastně děláme to též pro Google a pro všechny ty ostatní společnosti, protože my jim informace o sobě cpeme naprosto dobrovolně, že kdykoliv čteme nějakou formu souhlasu nebo cokoliv, tak vždycky dáme accept, dáme přijmout, aniž bychom si to přečetli a zaplňujeme internet informacemi o sobě, které nikdo nemusí vědět, ale ten internet, samozřejmě personifikace, ten internet si je vezme a použije proti vám. Ale jak říkám, rozhodně nemá cenu to dramatizovat a říkat, že žijeme v orwellovském světě, nebo tak. Pokud to někdo tvrdí, tak to dělá jen na efekt, aby se blízknul. Takže doufám, že jsem zmínil všechno, co jsem zmínit chtěl. Jak jsem říkal na začátku, v tomhle videu vlastně nebylo o čem mluvit, a přesto hádám má nějakých 20 minut. A takže příště se podíváme na Lakomce. Dan byl tak hodný a prošel všechny komentáře a Lakomce chcete nejčastěji, takže uděláme Lakomce a týden potom si užijete hodně zábavy se mnou, protože uděláme knihu Cizinec, takže budu nucen vyslovovat francouzská jména, což vážně neumím. A jinak samozřejmě, jestli se s vámi dolíbilo, dejte like, dejte subscribe, sdílejte, komentujte, stahujte, pokud vám to YouTube dovolí.